Jo, je to nahrává. Teď to nahrává, kurva, konečně. Říká tam červeně, co jo? Co dělá odsaď, co? No vidím, že tam... Červeně, jo. To je blbý, to by měli udělat nějak rozlepší, no. Jo, větší, aby fakt bylo vidět, že to nahrává. Tak já budu tady kvůli kameře vlastně trápit, jo. Já taky, já si udělám kolečko. Ten úhel je dobrý? Co? Ten úhel je dobrý? To není moc. Kde se díváš? Tak se dívám, no. Asi jo, ne? Jo, no. Nech to. Tak to je jedno. Vypadá mě to hodně, ale já to beru. Nedrbil jsem do toho? Je to dobrý? Jak se díváš? No, ukaž. Takhle, no. Jo. No. Tak. Thank you.
A tak do tří čtvrtě to ještě dávám nějak. Poslední dva už umírá. Někdy, když k tomu naložím, tak přidám, ale potom už mě to rozjebe a musím zaklapnout. No.